Dobrý den, vítám vás u videa na nastavení a exporty přes datovou schránku. Datovou schránku v Maniestři můžeme nastavit dvěma způsoby. První je nastavení datové schránky na agendu, kdy přes tuto datovou schránku budou odesílat všichni uživatelé. Další možností je nastavit datovou schránku přímo na konkrétní uživatele přes přístupová práva. Nejprve si ukážeme nastavení na agendu půjdeme přes modrou záložku Money, možnosti a nastavení, nastavení agendy. Zde zvolíme datová schránka a zatrhneme Používat datové schránky. Následně nastavíme výchozí datová schránka pro agendu. Zadáme zde login a heslo. Po stisknutí na test spojení se zobrazí jestli propojení s datovou schránkou proběhlo úspěšně. Poté můžeme kliknout na tlačítko OK. Nyní vidíme, že se nám datová schránka nastavila. Další možností je nastavit přes přístupová práva. Opět modrá záložka many, možnosti a nastavení přístupová práva. Zde vybereme uživatele, pro kterého chceme datovou schránku nastavit. Otevřeme ho a zde máme možnost Datová schránka. Klikneme na Aktivovat datovou schránku, opět zadáme login, heslo, test spojení a přes OK nastavíme datovou schránku na uživatele. Nyní si ukážeme automatické přihlášení do datových schránek pomocí programu. Money. Jakmile máme datové schránky v programu nastaveny, automaticky se do nich můžeme přihlásit přes spodní symbol datových schránek. Jakmile na symbol klikneme, otevře se výchozí webový prohlížeč a program vás na pozadí automaticky do datových schránek přihlásí. Nyní si ukážeme odeslání přiznání pomocí datové schránky. Nejprve půjdeme do seznamu podání. Přes záložku účetnictví, seznam podání. Vybereme přiznání a následně zvolíme tisk. V nově se nám v okně nastavení tisku zobrazilo tlačítko Datová schránka. Klikneme na něj a zobrazí se odeslání zprávy do datové schránky. Ověříme si, že máme formát stavy zvolený XML data a zvolenou správnou transformační šablonu. Nyní vybereme příjemce můžeme buď to z adresáře nebo se seznamu uživatelů datových schránek. A následně klikneme na odeslat zprávu.